Hello, zdraví tě Bozy a já tě vítám u mého dalšího videa z Robloxu, přátelé, a dneska tu máme nějakou tu challenge. Ano, našel jsem tuhle tu nějakou mapu, vůbec absolutně nevím, co to je, ale když se podívám tady dolů, tak jo, vypadá to dost zajímavě. Je to nějaká obby challenge, každopádně chtěl bych vám strašně moc poděkovat. Jo, Wipeout je to challenge, jsem mohl říct ještě, ale tak to už jste asi poznali, no. Prostě Wipeout challenge. Každopádně bych vám chtěl strašně moc poděkovat za minulé video, u kterého jste dali přes 1000 lajků. Fakt po mega dlouhý době jsem měl u videa přes 1000 lajků. Se Spamem vám moc děkujeme, že jste to dali. A dovolím si vás oslovit ještě jednou. Přátelé, co kdybychom na tomhletom videu, dali přes 300 lajků? Vím, trošku jsem zvýšil tu naši laťku z 200 na 300, přátelé, ale já vám věřím. Nebo ne? Dáte to nebo ne? Já vám věřím. Co tak do 24 hodin na 300 lajků? Taková challenge pro vás. Já si tady dám challenge Wipeout a pro vás mám challenge 300 lajků do 24 hodin. Protože když jste dali přes 1000 lajků, tak si myslím, že to pro vás nebude problém. Co vy na to? No, přátelé, já to nebudu zdržovat a jdeme rovnou na to. Tady, co jsem koukal, tak tady není zajímavě jeho, tady jsou jenom nějaké blbůstky, takže jdeme rovnou na to, jdeme tady na výzvu, jdeme tady na Wipeout, já si myslím, že tohle všichni znáte, že to je prostě taková ta, že to je taková ta soutěž, kde všichni padají a tak, každopádně tady teda jdeme na to, takže tu máme první skoky, jo, to já si myslím, že ze začátku to bude asi hodně jednoduchý, jinak mám zaplý zvuky. Jo, jako mám zaplý zvuky, ale nic tady neděje. Takže jdeme na to. Já jsem zvědavý, jestli to zvládnu. A co myslíte? Tipněte si, jestli to zvládnu. Tyjo, myslíte, že to potom bude těžký? Já se schválně budu dívat schválně před sebe. Já se budu jenom soustředit na aktuální překážky, co tady mám. Teď tady mám nějaký tyhle ty placky. Zatím to vypadá hodně jednoduše, jo, ale jako znáte mě. Abych to nezakřik. Zatím to vypadá hodně jednoduše, tady máme nějakou lávku, kterou krásně přejdeme. Lidi, víte, co je tohle? To jsou takový ty boxerky, to tam přímo bylo v té soutěži. Oni vždycky dostali podržce. Já tam nechci, hej lidi, já tam fakt nechci, já se bojím. Já tam nechci. Počkat, co? Kudy mám jít? Jo, takhle. Hej, tak to je celkem jednoduchý. Já jsem čekal, že to teda budu muset jít tudy, takhle, a ono mi to pak schodí, ale já jsem to musel překročit. Takže dobrý, já jsem to zvládl. Nebo jakoby spadl jsem, jako dá se říct, ale co? Jo, jasně, to musím obejít, takhle. Takže to by taky muselo být úplně těžký. Hej, mi to nějak jde dneska, tyjo. Ale zase abych to nezakřik. Tak. Tady už se to trošku klikatí, tady už to není úplně jednoduchý, ale já... Počkej, Bozi, tak, dobrý. Tak, a jsem tu. Nice. Co prosím? Jo, už jsem myslel. Já myslím, že na to nemůžu stoupnout, ale jo, tak ono to, jakoby to je takovej, to vás posouvá dozadu, takže stačí skákat a jsem tu. Tak, už jsem tady dostal, hej, já zkusím předehnat. Oh, ne, co to je? Co to je tady nějaký uchošťour? Ne, kvůli němu já jsem spadl. Hej, tak to ne, já ho předeženu. Ne, ty bastarde. No tak teď jsem ho trošku sundal i já. Tak. Dobrý. Taky uchošťour, obří uchošťour. Lidi, musím se takhle vyhnout obřímu uchošťouru. Tak, vyhnul jsem se obřímu uchošťouru, můžeme jít dál. A já to fakt vypadá uchošťour. Jo, obří uchošťour. Ach jo, tyjo, co tady v tom Minecraftu? No, co tady v tom Robloxu nevymyslí? Respektive já, jakože jo. Počkej, to skočím, jo, dobrý. Celkem těžký skok. Teď to bylo těsně, jsem dokonce i zakop. Nice, mám to. Tak. Tady tohle už jsme tady měli. Tohle nebude úplně těžký. To úplně na pohodičku zvládneme. Tak vezmeme checkpoint a jdeme dál.
Já to, jo, já myslel, že třeba bych na to mohl šlápnout, že by mi to posouvalo, že bych to mohl trošku odčůrat, ale nejde to. Já musím jít po téhle lávce. Takže jí takhle krásně přejdeme, přátelé. Tak, tak, tak. Hop, lá, hop. A jsem tu. Tak, co to? Tady nějaký barel. Hej, tady jezdí barely. Já to, ale počkej, on cheatuje. Já to zkusím přeskočit. Ne. Hej, jo, dobrý, udržel jsem se. Chci to přeskočit? Nice, pojď. Já jsem tu, nice. Jsem tu lidi, jsem tu, zvládl jsem to. Ježíš, další uchošťoury. Ne. Já nechci uchošťour. Dobrý, dal jsem to. Tady máme horolezeckou zeď, koukám. Jo, co mám spadl. Tady máme mini uchošťoury. Jo, tak, další zeď. Další uchošťoury. Tak, checkpoint, to je důležitý. Klouzačka! Jej! Mám přímo na checkpoint, tak to má vypadat, lidi. Takhle to má vypadat. Tak, vždycky to tady všechno. Všechno to tady hezky přeskočím. Já si myslím, že tohle, jako ono je to celkem jednoduchý, ne? Jako, ale víte co, na mě by to mělo být celkem složitý. No, to padá, ono to padá. Ne, nepadá, ono se to jenom, co? Co to dělá? Ono se to jenom hýbe. Je to hustý. Myslím, že to padá. Dobrý. Tak to jsem zvládl, já jsem se trošku lekl, že spadnu. Oh, tak tohle vůbec nevypadá jednoduše. Hop. Tak, nice, pěkně. Tak, ještě tady, a nice. Tak, hop. Ne, baka na uchošťour, aby jsem nezakop. Tak, a máme to. Tak, máme tu další checkpoint a jdeme dále, přátelé. Tohle nekončí, příběh nekončí, my jedeme dál. Ne, jo, yes, ježišmarja. No, tak tady jako to asi úplně jednoduchý nebude, já musím přeskočit, ne, tak tady ještě můžu stát. Přeskočit, to nejde, já jsem to, viděli jste to, co jsem udělal, já jsem skočil na ten uchošťour a tak to byl dobrý Matrix. A to se může stát jenom v Robloxu. Ne. Ne, dobrý. Oh, teď jsem to udělal znova. A znova? Jak jsem si tam sedl na ten zadek, ne, úplně do té vody. Taky brouzdaliště. Hop. Yes, ne. Oh, hej, tak tady už je to mega těžký, jako to bych řekl pravdu. Tady už to není vůbec jednoduchý. Ne, si nechci sedat. Tak. Ne, chytí se. Lidi, tak tohle. Já jsem to... už jsem tam skoro byl, ale tak jdem znova. Je to zla... Já nebudu rageovat u tohohle videa. Já nebudu rageovat. Ne, v tomhle videu se nebude rageovat. Yes, mám to. Uf, dobrý. Stačilo vyhláskovat, že v tomhle videu se nebude rageovat a už to jde. Hej, to mám přeskočit? Cože? Co je? No, ne. Počkat. Já to musím... What the fuck? Hej, tak... Jak z toho vždycky vyletím? Počkej, ale tak není sranda tohle. Ne, já už vím, jak to je. Já musím jít podél vždycky. Tak. No. Takovej placák, jak jsem hodil placák, chudák bozy, odpočívej v pokoji. Taky, jak tam má zabořený ten ksik úplně, ne? Vážně? Ach jo, tak znova. Ne, on mě nesmí předehnat. Tak, už to skoro mám. Ne, teď to nepodělat! U posledního očka. Teď jsem odletěl úplně. Hej, ne, tak já vím jak na to, mám. Vím jak na to, ale... Co? Co dělám? Hej, cože? Hej, co jsem to... právě udělal.
Ne. Já jsem zpátky ve hře, lidi. Jsem zpátky ve hře. Trošku jsem cheatoval, víte co? Poslední očko. Poslední očko. A je to zkusím takhle z vrchu. Ne. Uf, tak teď jsem se fakt lekl, že jsem zase spadl. Ale naštěstí ne, pokračujeme. Rychle od těch odporných zlých oček pryč. Rychle na další stanoviště. Tak, další checkpoint, jdeme na to. Hop, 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 hop. Tak, a pokud jste dokoukali sem do tohohle videa, tak napište hashtag hop. Jo, máme to. Ach jo. Vy jste se hodně zapojovali do těchto věcí, vždycky, že pokud jste dokoukali sem, tak napište tohle a vás to celkem baví, takže v tom budu pokračovat, takže pokud jste dokoukali až tam, tak napište hezky do komentáře hop, ať vím, že jste tam dokoukali. Tak, jo, a tam přesně šlapnu, nemáš bol, jsi idiot. Co, teď se to ani nedotkne teď. Asi jo, asi dotk. Nebudu odmlouvat. Tak nice. Každopádně, když už tady skáčeme, tak bych se vás chtěl zeptat, protože začala škola, všem nám to zase opět začalo, skončily prázdniny, já vím, je to hnusný téma, ale každopádně bych se vás chtěl zeptat, jaký byl váš první školní den, můžete si i rozepsat, co se vám třeba stalo, já si to rád přečtu a tak, protože já čtu všechny, možná si říkáte, že asi jako, že to není pravda, že ještě všechny komentáře, ale věřte tomu nebo ne, já čtu úplně všechny komentáře a pokud byste se mi tam hezky rozepsali, tak vám i můžu odepsat a tak, protože pokud se vám třeba stala nějaká pěkná příhoda, nějaká vtipná, tak mi napište do komentáře, já budu rád, hezky si aspoň něco počtu a tak, takže no, vážně. Ať mám co číst, víte co? Lepší než bulvar. Takže já jdu teďka opět na trampolíny, protože jako tady to je takový nějaký všelijak... Okay. Proč mám pocit, že jsem tady skončil? Proč mám pocit, že tohle už nedám? Pojď, pozit. Tak, nice. Ne. Hej, proč neskočí? Proč to neskočí? On skočí jednou. No a tady... Hej, prostě... Já budu rageovat. Hej, co to je za... Hlavně v klidu. Lidi. Já začnu nadávat. Já to nechci ale pípat. Já to nechci pípat. Hej, proč se tak buguje? Lidi, napište mi, proč se tak buguje. Tak. Tohle bude asi na dlouho. Jak to tak vidím. Ne. Počkám, až vyletí. Odbubni se, prosím. Yes. Ne, hej, ale jak to? Hej, co to je za blbost? Tak, první skok. Nevydařil se, dobře. Tak ještě jednou. První skok. Hej, prostě, hej, ale tak tohle není moje vina, jako tady to nejde, ne? Jako... Nice, pojď. Ježíš, tohle video bude zas tak extra dlouhý. Vážně se tam chytil a hnedka se pustil. Tak. Hej, tak na tohle já už fakt nervy nemám. První skok. Hej, nebuguj. Hej, já... No, to nemám nervy. Já jsem ti říct náladu a ne, pak jsem říct... Tak, proč? Hej, tohle nejde. Tak. Já prostě si myslím, že on skočí a on pak neskočí, vole. To je takový idiot. To je takový imbecil, ten blzy. Budu na sebe nadávat. Na svou postavičku. Pojď, a teď to nedoskočí. Teď to nedoskočí, super. Ne! Hej lidi, já už to tady dělám tak strašně dlouho prostě a já se tam nemůžu dostat. Já se tam prostě nemůžu dostat. Chápete? Hej, co to je? Hej, ne. Vážně jsem se tady sekl takhle u takový... Hej, ale já bych to dělal, kdyby to takhle nebugovalo. Prostě, a on to buguje. No, jasně. Bože. Tak za tohle, hej, tak za to... Lidi, potřebuju like na utěšení.
třeba byste dali like, abyste mě utišili, protože tohle mě tak rozčiluje. Schválně mi napište, jestli jste hráli tuhle minihru, jestli se vám to taky stalo. Mě zajímá. Pojď. No a poslední skok. To nedám. Pojď. Yes! Yes! Lidi, přísahám, že tohle byla největší rakovina, co jsem kdy v životě zažil v Robloxu. Fakt to byl hnus. To byl nejtěžší skok ever prostě, nebo zabugovaná. Největší bug prostě. Nejotravnější. Ne. Ne. Tady je úplně to samý. Tak tady to snad nebude tak hrozný, jsem chtěl říct. Pojď. Ne. Oh, ne. Vážně jsem se odrazil. Já jsem se odrazil od toho míče. Nice. Teď jsem to pošéfil. Tak, nice. A hezky jsem. A už tady nechci nic, na čem bych skákal. Už nechci. Proč tam vidím míče? Lidi, proč tam vidím balóny? Proč tam vidím balóny? Už vím, proč tady vidím balóny. Proč mi to děláte? Lidi, ještě to je fakt dlouhá cesta. Takže, pokud dáte do 24 hodin 300 lajků, tak hned po tomhle videu můžete čekat další díl přímo z téhle mapy, kterou dokončím. Ale jen pokud dáte do 24 hodin 300 lajků. Budu rád, když je dáte, ale zároveň budu možná smutný, protože je to těžký. Každopádně, přátelé, uvidíme se u dalšího videa a já se s vámi loučím, mějte se hezky a zase příště. Ahoj.